Československá televize Praha uvádí francouzský televizní seriál Pohled do zrcadla. Hrají scénář a dialogy. Režie. První část Elizabetin přelud. Doro, už zase jsi měla ten sen. Už zase. Pořád je tu. Pořád se vrací. Ale kdybych věděla proč. Neumíš si představit, jakou prožívám hrůzu a úzkost. Mám pocit, že je to všechno moje vina. Že ta žena zemřela kvůli mně. Že já jsem zodpovědná za to, co se jí stalo, a vůbec nechápu proč. Já už nemůžu, mami. Já už nemůžu dál pořád stejný sen celá ta léta. Někdy mám dojem, že se z toho zblázním. Ještě, že jsi tady. Nemůžeš zůstat aspoň pár dnů? To bohužel nemůžu. Řekla jsem ti přece, že mám zítra stání v Ženevě. Je to velmi nepříjemný proces. Ale určitě se vrátím na tvůj vernisáž, to ti slibuju. No, už je moc hodin. Za 40 minut mám být v galerii. Matias bude zuřit. Neboj se, však on počká. Oblékni se, udělám ti zatím kávu. Vypadáš skvěle. Vždyť jsem po tobě, ne? Mám šílený hlad. Přemýšlela jsem tady, Doro, o těch tvých hrozných snech. Opravdu nechceš zajít k lékaři? Mohl by ti jistě pomoct. To nepřichází v úvahu. Byla bych z toho ještě víc vyděšená. Nedělej si o mě starost. Po vernisáži to bude lepší, uvidíš. V kolik se vracíš do Ženevy? Posledním letadlem. Výborně. Tak to se odpoledne uvidíme. Dobrý den, Fanny. Dobrý den, slečno. Nechala jsi mě čekat. Odpuste, omlouvám se. Zase tě trápil ten příšerný sen, Doro. Odkud to víte? Volala mi sem tvá matka, má o tebe strach. Proč se neporadíš s lékařem? Možná, že by... Ne. Poradím si se svými problémy sama. Pojďte, čekají nás.
Dobrý den, slečno Doro. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se tady do křesla a ten plášť odložíme. Ano. Dovolíte? Pato. Tak. Prosím, posaďte se. Moment. U mě v pořádku. Prosím. Dovolíte? Mohu zůstat, nebudu vás rušit. Ne, nebudete, pane. Slečno Sternová, v Paříži i jinde ve světě znají lidé vaše fotografie. Váš opravdu zvláštní styl. Ale vás znají lidé málo. Můžete nám o sobě něco říct? Narodila jsem se ve Spojených státech. Matka pracuje jako advokátka v Los Angeles. Otec byl generálem amerického letectva a později přijal místo v průmyslu. Studovala jsem na univerzitě v Los Angeles, na fakultě výtvarného umění. A proč jste toho nechala a věnovala se fotografii? Způsobila to nehoda. O prázdninách v roce 58 jsem se rozbila na svém mopedu. Byla jsem několik měsíců v nemocnici v New Yorku. Dlouho ve stavu bezvědomí. Když jsem se probrala, zjistila jsem, že jsem ztratila paměť. Úplně? Ano. Ano, úplně. Nepoznávala jsem ani svůj obraz v zrcadle. A dál? A dál? Zřejmě, abych se zbavila úzkosti, kterou ve mě ztráta paměti vyvolávala, začala jsem fotografovat svůj obraz v zrcadle, abych se mohla v klidu pozorovat. Vlastně se znovu najít. A podařilo se vám to? Postupně se mi vzpomínky na dětství vracely. A pak ta moje posedlost zrcadlem, obrazem, tváří mě dovedla až k fotografování. Pomalu si mě začali ve světě všímat. Vystavovala jsem na mnoha místech ve státech. O moje fotografie byl zájem. A pak mě jednou Matias Paladil zavolal, pozval mě do Paříže a nabídl mi smlouvu. No a zbytek už znáte. Šťastný konec, kterému vděčíme za tuto výstavu. Děkuji vám, slečno. Prosím. Stačí vám to? Ano, je to skvělé, ale rád bych ještě položil několik otázek tady panu Paladilovi. Beze všeho. Děkuji. Promiňte. Prosím. Sejdeme se v tiskárně, jak jsme se domluvili. Ano, dobře. A kam půjdeš teď? Koupit dárek pro matku. Naschledanou. Naschledanou. Prosím. Já děkuji vám. Prosím, posaďte se. Pane Paladile, vaše jméno je spojováno s objevováním nových talentů. Chtěl bych se vás zeptat, jakou metodou tyto talenty vyhledáváte. Máte na to snad nějaký tajný recept? Ne, žádný. Chce to trochu intuice, cit pro krásu. Dobrý den, Doro. Neviděl jsem vás celou věčnost. Dobrý den, Frede. Mám spoustu práce. A kdy bude vernisáž? Už brzo, pošlu vám na ní pozvánku. Za výkladem máte brož, která vypadá jako chiméra. Víte, která to je? Ano, ovšem. Je to vskutku překrásný kus. Jako od Lalika. Bohužel není podepsaný. Kolik má stát, Frede? Pro vás, Doro, 1500. Vezmu si ji. A hezky mi ji zabalte, bude to dárek. Velmi rád, Doro. Thank you.
nejmenší tušení. Koupil jsem ji ve veřejné dražbě s jinými věcmi. Nemá zvláštní cenu. Líbí se vám? Nechte si ji, Dora. Uděláte mi radost. Podívat, Doro, co pro tebe mám. Bude ti to skvěle slušet. Co se ti stalo, Doro? Kde jsi to, prosím tě, objevila? Na jedné koláži. Že jsem to já, viď? Co je to za fotku? A kdo ji dělal? Kdy? A proč mám v očích takový strach? Vidíš to? Co to znamená? Už zase něco, na co si nevzpomínám. Hle, ne, Doro. Taková podoba, to se stává. Kdybys to byla ty, tak bych ten obrázek přece znala. Určitě to nejsi ty, uklidni se. Pojď, roztrháme to a už na to nebudeme myslet. Nechci vědět, odkud se vzala. Doro, nebuď umíněná. Ty to nejsi a... Ne, nedám ti. Zlob se, mami. Dám ti ji později, až se dovím. Co se chceš dovědět? Já ani nevím. To je absurdní. No dobře. Jdu si zabalit věci a taky musím ještě volat. Mami. Máš ode mě na posteli balíček. A už se nezlob. Já se nezlobím, Doro. Ale mám o tebe strach. Haló? Dobrý den. U telefonu Eva Sternová. Eva Sternová, pamatujete se? Ano, osobně. Jsem v Paříži už 3 dny a za chvíli odlétám do Ženevy. Ano, já vím, je to neomluvitelně dlouho. Co vy, jak se daří vám? Tím líp. Musím s vámi nutně mluvit. Je to naléhavé. Za půl hodiny v Café de la Paix? Výborně. Já vás poznám docela určitě. Nemám tě doprovodit? Ne, nevyrušuj se, potřebuju si ještě něco koupit. Můžeme jít spolu? Ne, zůstaň tu. Brzy se přece vrátím na tvoji vernisáž. Mami, prosím tě, zkus si vzpomenout. Nepřipomíná ti ta fotka nic? Co by mi měla připomínat? Už jsem ti řekla, že ty to nejsi. To nemůžeš být ty, Doro.
Dávej na sebe pozor, Doro. A volej mi večer do Ženevy. Slib mi to. No dobře. Vážně nechceš, abych šla s tebou? Víš dobře, že nesnáším loučení. S Bohem, drahušku. Skvěle, Donasiené. Jste jeden z posledních v Paříži, kdo tohle dokáže. Líbí se ti, Doro? Ano. Obvykle mi váš větší radost. Omluvte mě, Donasiené. Je to jako vždycky úžasné. Dobře, podepiš to do tisku. Ještě ne, možná, že budu chtít vyměnit nějaké fotky. Ale slečno Sternová, na to už není čas. Mám-li s tím být pozítří hotov? Tak... To je pravda, všechno jsme předem domluvili. Katalog jsme připravovali celé týdny a za 3 dny má být venku. Já vím, Matiasi, ale... Dobře, slečna Sternová přijde podepsat schválení k tisku zítra ráno. Mhm. Naschledanou. A děkuji Naschledanou. Vám. Naschledanou. Je to skvělé. Ten katalog má být za 3 dny rozeslán, Doro. Očekávám nějaké vysvětlení. Promiňte mi to, Matiasi. Jste můj přítel? Mhm. Tak pojďte se mnou domů, chci vám něco ukázat. Určitě mě pochopíte, Matiasi. Jsem vážně zmatená. Dnes odpoledne jsem pověsila semhle fotografii. Nedala jsi někam jinam? Určitě ne. Někdo ji ukradl. Kdo by měl o ní zájem? Matiasi, někdo sem přišel, když jsem byla pryč. Ale dveře nebyly porušené. Opravdu jsi ji měla tady? Určitě jsem si jistá. Mi ukrást nemohli. Hned to vyvolám. Vemte si něco k pití, Matiasi. Rád, děkuji. Ano, to jsem já. Ano, ta fotka je u mě. Co mám udělat teď? To není vyloučeno. Myslím, že je to rozumné. Naschledanou. Matiasi? Matiasi? To není možné. Že se mi podobá, vidíte? Jsem to určitě já. Skutečně zvláštní. Ale kdo mě mohl takhle vyfotografovat? Kdy? Kde? A proč? Nevzpomínám si na to. Je to vskutku zarážející podoba. Muselo mi být asi 20, když se to dělalo. Ale já si na nic nevzpomínám, vážně na nic. A ve 20 už jsem byla v pořádku. Ale možná, že je ti podobná jenom výrazně. Kde pak jsem to já? Ta fotka má určitě něco společného s mými sny. Objevila jsem ji úplně náhodou. A můžu vědět, kde jsi ji našla? V obchodě, kde jsem kupovala dárek pro matku. Byla to vlastně koláž s mýma očima. A autor? Neznámý. Mluvím s tebou jako tvůj přítel, Doro. Tahle výstava bude velice důležitá pro tvoji další kariéru. Ty teď potřebuješ klid, odpočinek a nesmíš si cuchat nervy zbytečnými věcmi.
Takže tu fotku ti vezmu a negativ taky. Ne, to vám nedovolím. Ale Doro, dělám to kvůli tobě, když tě toho chci zbavit. Později ti to vrátím. Jak chceš. Když tě to baví, takhle ztrácet čas, prosím. Jenom nezapomeň, že máš 15. vernisáž. Měj se hezky. A čemu děkuji za vaši návštěvu, slečno Sternová? Přišla jsem se vás zeptat, pane Pavle, jak jste získal tuto fotografii? Bych vědět, slečno Sternová, kde jste objevila kopii téhle fotografie. Kopii? Tyto oči pocházejí z jedinečného dokumentu. K něčemu se vám přiznám. Včera jsem koupila originál vaší koláže. Doma jsem ji rozložila a objevila jsem tohle. Chtěla bych od vás vědět, jak jste k téhle mé fotografii přišel. Naštěstí pro vás, slečno, na té fotografii nejste vy. Opravdu ne? Tak čí je ta tvář? Vešla do nějakého ateliéru. Ten malý se jmenuje Stefan Pavel. P-A-V-E-L. Říká vám to něco? No a potom v prosinci 1944 nás všechny ve Varšavě zatkli. Koho? 15 odbojářů a mě. Pak nás odvezli do Bergen-Belsenu. Jak se jmenuje ta žena? Elizabeth, na její příjmení se už nepamatuju. Rozdělili nás hned po příjezdu do tábora. A ta fotka? Když se blížil konec války, šli jsme směrem na západ k Američanům, kam jsme to měli nejblíž. A v barácích u Kénicu, kde bylo jedno z komand z Bergenu, jsem tu fotografii našel mezi desítkami jiných, které pořídili dozorci tábora. Bylo to otřesné. A ta žena, Elizabeta,
Ta přišla v táboře o život? Myslel jsem si to, ale potkal jsem ji dávno po válce. V Polsku? Ne, tady ve Francii, v Antip. Večer 3. července 1958, den před vernisáží mé první výstavy. Vidím to jako dnes. A padli jsme si do náručí. To dojetí, ta radost, byli jsme svobodní, žili jsme, unikli jsme smrti. Pozval se mi na vernisáž, ale zdála se mi nějak neklidná. Mluvila roztržitě, vyhýbavě. Vypadalo to, že má strach. Strach ze vzpomínek? Možná, to nevím. Ale dala mi přesto svou adresu. Rezidence Salambo. Smáli jsme se tomu. Tak vznešené jméno pro tak malý penzion. A viděli jste se ještě? Už nikdy. Večer před odjezdem jsem se na té adrese zastavil, ale odjela už několik dnů předtím a nenechala vzkaz. Nevzpomenete si na její jméno. Pokuste se, prosím vás. Možná, že bych našla lidi, které zatkli ve stejné době jako vás. V Polsku? Ale proč se o tu paní tak zajímáte, slečno? Prosím vás, prohlédněte si mě dobře. Ano, vy se jí velice podobáte. A možná, že někde mám ještě jednu její fotografii z Antip. Byla tam tehdy s... Kým? Vy jste jaké národnosti, slečno Sternová? Američanka, proč se ptáte? Odpovězte pro Boha, s kým byla v Antip. Ne, to není možné. Nechte mě najít tu fotografii a dejte mi číslo, kam vás můžu zavolat. Uvedeme mimo katalog a dáme je do zvláštní místnosti. Něco jako doplněk výstavy. A to jste vy. Jste hodný, že voláte. Opravdu? Určitě se zítra zastavím. Děkuju vám. Tvůj přítel Quint? Ne. Slyšel jsem, že si něco domlouváš na zítřek. Doufám, že ne na dopoledne. Máš přece tiskovou konferenci. Bohužel, tu konferenci musíme zrušit, Matiasi. Ne. Tahle schůzka je mnohem důležitější. Už vím, kdo je ta žena na fotografii, co se jí tak podobám. Ty jsi našla kde? Objevila jsem autora té koláže, je to nějaký Pavel. On ji dobře znal, ale já to nejsem. To přece bylo jasné. Ale Matiasi, vždyť je mi tak podobná. Ale není to důvod, aby ses tak zrušoval. Já tu Elizabetu musím prostě najít. A můžeš svému starému příteli prozradit aspoň něco, kdo je to ta Elizabeta? Bývalá vězenkyně z Bergen-Belsenu jako Pavel. Seznámil se tam s ní a v červenci 58 je potkal znovu na Côte d'Azur. Našel ještě jednu její fotografii a chce mi ji ukázat. Matiasi, já tam zítra v 10 musím jít. Musím tu fotografii vidět, je to pro mě důležité. Pro tebe je důležitá jenom tvoje vernisáž. Pochop to přece. Pozval jsem na zítra novináře z celého světa. Ty se půjdeš hrabat v minulosti nějaké neznámé. Já tam půjdu a basta. Ale co vlastně hledáš, Doro? Já nevím, Matiasi. Kvůli nějakému přeludu zmařit klidně výstavu. Ale to není přelud, to neexistuje. A jak se tedy jmenuje? Ta tvoje tajemná neznámá. To se možná zítra ráno dovím. No, když jinak nedáš. Ale chápeš, že je to všechno nesmysl? Vím, že se určitě zblázním, když se mi to nepodaří pochopit. Ale co? Já nevím. Já už nic nevím. Ty strašné sny, ta žena, které se tak podobám. Náhoda, která mi přihrála tu fotografii. Doprovodíte mě tam? Ovšem.
Pokusím se tu konferenci přece jenom trochu posunout. Ubohý pan Pavel. Je to hrůza. Chladnokrevná vražda. Příšerné. Opravdu si to nezasloužil, byl tak milý. Chceš snad, aby se tvoje jméno objevilo na první straně novin? Když jsem s ním včera večer mluvila. Pokud vím, tak ty si ho nezavraždila. Tak se do toho nepleť a nevzrušuj se. Mluvila jsem s ním. O ženě, se kterou se setkal v 58. Já vím. To si vážně myslíš, že ho kvůli tobě zabili. Prosím tě, Doro, uvažuj rozumně. Dobře. Sejdeme se později. Poste 12. Naval Flight Air and Day Přejete si? Promiňte, že vás ruším. Hledám stopu jedné ženy, která tu u vás bydlela v roce 58. Počátkem července, abych byla přesná. Vím, že už je to strašně dávno, ale možná, že máte nějaké záznamy z té doby. Vy jste jeho žena? Prosím? Škoda, že jste se rozešli. Chodíte se k sobě? Ale já nejsem ničí žena. Koho myslíte? Toho pána, co to byl před chvílí. Chtěl po mně totiž přesně to, co vy, madam. Naštěstí schovala moje matka staré knihy. Prosím, jsou všechny tady na stole. Posaďte se. Dáte si něco? Černou kávu, prosím. Potom, co jsem udělal, musí tam její pátrání skončit. Ano, ale čí pátrání? O kom a proč? Rád bych to všechno pochopil. Přichází, zavěsím. Pane vrchní? Prosím jednu citronovou šťávu a zavolám si do Paříže. Prosím. Děkuju.
Haló? Dobrý den, Fanny. Dejte mi prosím Matiase. Opravdu? Volám z Antibes. Ano, z Antibes Unici. Já vím, že zuří, všechno mu to vysvětlím. Ano. Vrátím se dnes večer nebo ráno. Přijdu do galerie ve 2. Volal mi ještě někdo? Maminka, moment. Ženeva, přes 19. Děkuju, Fanny. Tak zatím. Promiňte. Omlouvám se, že vás ještě vyrušuju, ale vzpomínáte si na tuhle ženu? Moc zajímavá tvář. Vaše sestra? Ne. Aha. To je někdo, kdo tu bydlel začátkem července 58. Aha. A z čeho má takový strach? To já nevím. Heleďte, já jsem v 58. chodila do školy. Myslíte, že jsem měla čas dívat se po hostech? Ale v červenci škola není. Tak jsem byla na prázdninách. Matka by si možná vzpomněla, jenže ta 3 roky nežije. Ale řeknu vám, kdo by si mohl vzpomenout. Běžte se podívat do prádelny za branou. Je tam stará Luisa, ta má paměť jako slon. Je to napravo, bulvar Gambetta. Děkuju. Ale hlavně mi nechtějte namluvit, že jste u nás poprvé. Jak to? Jak jinak byste mohla vědět, že zrovna tyhle dveře vedou na bulvár Gambetta? Ale já jsem tu nikdy nebyla. Ne, tu paní neznám. Nikdy jsem ji neviděla, lituji. Promiňte, slečno, kde je tady Picassovo muzeum? Picassovo muzeum? Sejděte dolů a pak napravo. Děkuji. Co to znamená? Nikdy jsem tu přece nebyla. Dobrý večer, Doro. Doro, všude tě hledám. Zapomněla jsi na náš oběd? Promiň, Klinte, ale... Odpouštím ti, protože jsi stará a ošklivá. Scháněl jsem tě doma, v galerii, všude. Matyáš děsně zuří. Poslyš, Klinte, chci tě o něco požádat. Jestli chceš přijít na noc ke mně, tak jsem pro. Buď chvíli vážný, můžeš. Těžko, jsem z lásky k tobě. Cok.
Ty jsi nemožný, Klinte. Poslouchej mě dobře. Potřebuju, abys mi v něčem pomohl. Vzpomínáš si, jak jsem ti říkala o nehodě a ztrátě paměti? Jistě, že si vzpomínám. Bylo to při jedné snídani. V obrovské posteli v hotelu v Deauville před 2 lety. Povlečení bylo z fialového saténu a tvoje ňadra chutnala sladce. Ok, poslouchám. Bylo to v Americe v září 58. Když jsem přišla k sobě, paměť byla pryč. Nevěděla jsem, kde jsem ani kdo jsem. A zatím jsem byla v pokoji nemocnice Bellevue v New Yorku. Měla jsem nehodu na svém operu někde ve městě. Prý počátkem července. Vzpomínám si na to. Samozřejmě, že jsem ani nemohla říct, kde přesně se mi ta nehoda stala. Pořád nechápu, co ode mě chceš. Potřebuju, abys mi dálnopisem co nejdříve zjistil, který den mě do té nemocnice přijali a na kterém místě se mi ta nehoda stala. Ach, to je věc městské policie, tam by to měli nejspíš vědět. Klinte, musím to vědět úplně přesně. Datum a místo nehody. Tak můžu s tebou počítat? Pokud se ti pánové tam budou chtít hrabat v archivu, pak by to neměl být žádný problém. Just a second. Můžu vědět, Doro, nač potřebuješ tyhle informace? Někdy ti to řeknu. Do čeho ses to zase pustila, Doro? Sama ještě nevím. A je to vážné? Ne, myslím, že ne. Mám pořád ty děsné sny. Chtěla bych se jich zbavit. Budu doma večer nebo zítra ráno. Myslím, že vás někdo sleduje, slečno. Jak to, že mě sleduje? Vidím ho za sebou. Už odrasy. Ne, no, otáčejte se. Je to nějaký chlap v šedé alfě. Dělá to šikovně, moc se na mě nenalepil. Stál za mnou, když jste byla v těch novinách. Toho se jen tak nezbavíme, ale zkusíme to někde, kde je dvojí vchod. Znám něco blízko Etoile, kde se dá projít do vedlejší ulice. Nemáte zavazadla, tak to půjde. Já tam zaparkuju a za 10 minut se odlepím. Mezitím už budete pryč. Je půl jedné, novináři na tebe čekají. Kam jsi se k sakru ztratila? Tady je tvůj skvělý klient. Je 1:20. Mám šílený hlad. To jsi mě zase jednou pěkně napálila. Doro, jsou 2 hodiny. Co je s tebou? Odložil jsem konferenci na zítřek. Všichni byli naštvaní. Zavolej mi, až se vrátíš. Doro, drahoušku. Tady je matka. Všude tě hledám. Až do zítřka do večera nebudu v Ženevě. Ještě ti zavolám. Buď na sebe opatrná. Vás okamžitě sem přijeďte, mám strach, Matyasi. Moc vás prosím. Zazvoňte 3krát, ať vím, že jste to vy.
Pospěšte si. Kdo je to? To jsem já, Matias. Otevři. Můžeš mi vysvětlit, co se děje? Už od rána mě někdo sleduje, Maty. Já si strašně se bojím, mám strach. Pojďte se mnou. Tamhle u té lampy stál nějaký člověk. No, a teď se Bohu dík někam vypařil. Prohlédněte si tohle, když si myslíte, že mám vidiny. Tak co, už mi věříte? Vidím nějakého muže, který jde do telefonní budky a vytáčí číslo. Jenže on mě sleduje už od Antip. Tak slečna si odjela do Antip a v Paříži na ní čekají novináři. Ale Matiasi, já tam musela jet, vždyť Pavel tam potkal Elizabetu, to je vážná věc, pochopte. Zatím vidím, že maříš čas s fotografií neznámé ženy, místo aby se zvěnovala své výstavě. Když mi nevěříte ani vy... Dobře, Doro. Já připouštím, že tě někdo sledoval. Ale přesvědčený nejste. Aby to nebylo jako s tou fotografií, kterou ti podle tebe odsud někdo ukradl. A co Pavel? Toho taky nikdo nezabil? Ne. To byla bestiální vražda. Všichni se shodli. Ne. Zabili ho, protože mi chtěl něco říct. Můžu vědět, co například? Třeba příjmení té Elizabety, co jsem jí tak podobná. Kvůli tomu jsem jela do Antip. A co jsi zjistila? Nic. Ale vlastně... spoustu věcí. Tak za prvé. Nějaký muž tenhle... byl v tom penzionu, kde ta žena bydlela přede mnou. Přišla jsem tam pozdě. A dva listy, které se týkaly prvních dvou týdnů v červenci 58, vytrhl právě tady ten muž a od té chvíle mě sleduje. Takže ty jméno té ženy pořád neznáš? Ne, ale dozvím se ho. Ale říkala jsi, že tam bylo ještě něco. Ano, nemůžu si vůbec vzpomenout, že bych někdy navštívila Antip. Ale poznala jsem tam některé ulice. A šla jsem úplně najisto na některá místa. Měla jsem dojem, že to tam dobře znám, že jsem tam už byla. Ale tohle je celkem běžný zjev. Někdy má člověk dojem, že na některých místech už byl, a pak se ukáže, že to není pravda. Paměť má prostě slabá místa. Já vím, děkuji. No promiň, Doro, já jsem se tě nechtěl dotknout. Mám o tebe prostě strach, když vidím, že pronásleduješ nějaký přelud. Ale co, když to přelud není? Jak to myslíš? Když jsem se probrala z bezvědomí v té nemocnici v New Yorku, nepamatovala jsem se na nic. Je to tak? No dobře, a co dál? Když teď poznávám Antip, co mi dokazuje, že jsem tam nebyla před tou nehodou? Řekli by ti to rodiče? Nebo ne? Ztratila jsem paměť. Úplná amnézie. To je všechno nesmysl. Zavolej své matce. Odjela do Ženevy a vrátí se až zítra večer. Lepší bude, když pojedu do Antip. To nepřichází v úvahu. Nevím, co mi v tom může zabránit. Třeba já, když dovolíš. Věnovali jsme na přípravu tvé výstavy celé měsíce. V sázce je má profesionální pověst, tvůj talent a tvá práce. A to tak mě pomlčím o sumě, kterou jsem do toho investoval. Je nejvyšší čas, abys přestala dělat hlouposti, Doro. Máš do vernisáže plno práce. Doufám, že to všechno stihneš. Fanny ti už připravila seznam schůzek. Vy nevěříte na instinkt, Matiasi? Jaký instinkt? Mluvím o intuici. O tom pocitu, že osud vám ukazuje cestu, po které se musíte dát. Já vidím, že kvůli fotce neznámé ženy, která se ti podobá, si vymýšlíš romány a maříš největší šanci svého života. Zítra se vracím do Antip. Dobře. Pak já odjíždím do Mnichova.
Jestli ty se chceš chovat nezodpovědně, nevidím důvod, proč bych měl zanedbávat vlastní záležitosti. Ono to nejde dělat něco pro lidi proti jejich vůli. Můžeš mi volat na tohle číslo. Je to galerie a byt jednoho přítele. Haló? To jsi ty, Klinte? Už pro mě něco máš? Podle úředních záznamů přijímající kanceláře nemocnice Bellevue v New Yorku tě přijali na neurochirurgii 13. července 1958. A hádej, odkud tě přivezli. Z Nici. Ve Francii. Z Nici. To není možné, Klinte, to musí být omyl. Ta nehoda se mi stala ve Státech. Já jsem z toho byl taky blázen, ale ověřil jsem si to ještě na jiném místě. Našel jsem profesora, který se tvým případem zabýval. Už je sice v důchodu, ale náhodou jsem vyšťáral jeho adresu. On si na to vzpomněl. Dopravili tě z Nici ve Francii, letadlem americké společnosti. A okamžitě se ti ujali doktoři v nemocnici Bellevue. A další detail, který asi nevíš. Tvá matka byla s tebou. Nemýlíš se, jde skutečně o mě? Ano, moje matka je Eva Sternová. Děkuju, Klinte. Co pak je, Doro? Říkala jsem vám přece, že člověk má dát na intuici. Právě jsem dostala jasný důkaz, že to bylo ve Francii, v Nice. Ta moje nehoda. Ale proč mi to chtěli zatajit? Ano. Proč by mi to rodiče chtěli zatajit?